všechno to tady zarostlo za ty roky. Dřív ty stromy byly o dost nižší. Borůvky. A tu se můžeme podívat. Třeba najdeme zrovna houbu. Hledáte teďka momentálně se mnou, proto říkám najdeme. Takže, tady je jedno borůvčí. Tam, když je moc velký, je extrémní teplo. Takhle vzadu. Tam napravo víc. Tak je... Bývají tam zmije. Tam radši člověk, aby nechodil. Tamhle nahoře... Já to nemůžu asi víc zoomnout. Můžu trošku. Je další vesnička. Se zmiňovalo o těch borůvkách. Není jich moc tenhle rok. Píše skoro nic, ono to tam není vidět, protože je hodně zelené. Ale dorostly. To není moc dobrý. Tak, asi spadnu. Tak jo. Takže, tady máme ty borůvky. Já si dám za vás, co vy na to. Tak aspoň jedno. Můžete vidět, jak se zatáhlo, bylo krásně. Jsem po snídani. Už máme kolem třetí hodiny. Já to vezmu tudy, abych nemusel jít tamhle po té cestě. To borůvek je tady docela dost. Doufám, že zase nechytnu klíště. Měl jsem dvě, bylo to nepříjemný. Jo. Je. Dejte si pozor na klíšťata. Přitahuje je krásná vůně. Tamhle vepředu. Před mým prstem. Pod tím je nádraží. A to nádraží bylo postavené, zdali se nepletu nějak. Jezdí tady asi 125 let. 1890 asi 98, nevím, nejsem si jistý. Tunel byl vykopán ručně. Z obou stran, aby se urychlily práce a trvalo to nějak rok a něco, nějaký ten měsíc. No a jeli z obou stran. Řekli byste, že je spádovaný, z jedné strany on je spádovaný, ve prostřed se láme, ale je to udělané tak, že vlastně je to dělané kvůli vodě. Na nádraží to máte ode mě. No, těch 10 minut by se dalo do těch 10 minut. Na autobus je to jenom, že se skutálíte z kopce. Já bych to tady asi na chvíli ukončil. Když půjdete touhle lesní cestou, která je tamhle pode mnou, tak se dostanete do města, který je asi 4,5 km daleko teďka momentálně. A když půjdete, což půjdu kousek po té cestě, to je cesta, abych se na ní mohl dát. Tak se dostanete za hodinu do dalšího města. A tady jsem hodně řáděl na těch motorkách. Občas, když přišla nějaká ta děvčice, tak jsme šli sem na procházku. Jinak, co bych vám chtěl ještě říct o tom. Takže tímto směrem ono to není vidět. Já vím, že byste byli rádi, abych byl na něčem vyšším, ale bohužel nemáme zatím jak. Dostanu se na vyšší bod. Jsem docela dost vysoko v nadmořské výšce. Asi, kolik by tady mohlo být, 800, 900. A tam tím směrem by měla být Lysá hora. No a já pokračuju dál, zase se zatáhlo. Tak jsem na malém rozcestí. Jezdila se tady 6 denní, teďka už je to zakázaný. Dole je potok, po kterém vlastně vyjížděli nahoru. Na ně bych se možná mohl podívat, ale je to docela daleko. A já mám v plánu, aby tento vlastně film, který točím a nemám s ním zkušenosti, nebyl zase tak dlouhej a pro vás byl zajímavý. Protože editace mi dá docela zabrat. Teďka už je to, vy to vidíte, sestříhaný, ale 25. je hodně blízko, takže abyste viděli něco taky okolo. Jo. Tady bude ještě jedno rozcestí, na který se já vydám. Já už jsem blíž k tomu městu, jak jsem se zmiňoval, co je na kopci. To vlastně má historické fakty.
ohledně husitu, hele, zase borůvky zubnem. Jak jsem se vybavil, protože si tam to, ale ono to je docela pitomý, ten telefon. Takže, jdete na túru a jdete do lesa, je dobré si vzít něco přilnavého. Vzal jsem si pro jistotu batoh. Jo. Tomu jsem si vybavil tady ty reflexní pásky, vzal jsem si deštník, který je funkční, ale trošku mu tam vadí, že je trochu rozbitý a batoh mám pití. Je dobré si nakoupit nějaký zásoby, hlavně o zimních večerech, aby se dalo v pohodě uvařit. Můžu tady potkat kance, což budu docela v čudu. Tady vypadá, že nějakýho šibily. Tady trošku zrytý. Tak se jim zkusíme vyhnout. Jako kluk, nevím, jestli se to dělá ještě v dnešní době. Jsem sbíral břízu, jo, jako listy. A za to jsme dostávali ve škole za usušenou nějaký ty drobný. Když budete chvíli poslouchat, možná, že uslyšíte a já nebudu mluvit. Proč je krásně v lese. Tamhle je tudy, kdybych šel, tak se dostanu na pole. Tam ty pole zůstaly. Tam se pěstuje pšenice a teďka tam poslední dobou pěstujou i řepku olejku. A koukejte, jaký tady cvrkot. Já jim to zkusím nenarušit, jinak by mě sežrali. No, a tohle, co mají nad zemí, vlastně, tak je i pod zemí. Mnozí z vás třeba nevíte, že mravenci to vždycky ty vstupy zakonzervujou. Jo, na zimu a v určitým období vlastně se ženěj, to jim narůstají křídla. Pak jsou, tohle jsou obyčejní lesní mravenci, pak jsou úplně ty velký, ale s tím, abych se nerad potkal, ty bývají občas nevrlí. Musíte vždycky si pamatovat, když se někde ztratíte, to se vám jednou může hodit, tak pokud jste na kopci, anebo někde v lese, i tam kopce nejsou, tak se snažte dostat k nějaký řece nebo k potůčku a jít po směru toku. Hledání hub. Jednu jsem vám vyfotil, to jste asi viděli. Lemese. A pak, že nenajdu. A je tady nechám pro houbaře. Já nejsem vášnivej houbař, jo. Tak mám toto. Tady takováhle louže může zachránit život. Vážení, nejlepší, co může být, když máte tu možnost na obědvat se zadarmo. Pak tady byla ještě jedna věž někde tamhle nahoře a dole už máme kámen. A na druhé straně je ten Farský potok. Tam byla taky jedna věž. Tak loupeževí rytíři obývali tento hrad. Po nějaké době ho opustili, hrad se rozpadl. Samozřejmě je to, měla by to být tahleta, kde tady ta část. Zde byla hladomorna. Takže já vám to zkusím přičíst. Vysocký, Vápenský, Farský nebo Hradský potok nedaleko od sotva vtéká do Jizery, což je tento potok, který tady skoro není vidět. Teďka momentálně stojím pod Nístěkou, která se nachází ode mě cca tak 100-200 metrů a za mnou můžete slyšet Farský potok, který se vlévá do Jizery. Původně přes Jizeru nebyl dříve most, ale hrabě Harach poskytnul materiál, písek, aby se postavil v roce 1901 první dřevěný most. V dnešní době už tento dřevěný most tady se nenachází, už se tady nachází za mnou, když se otočím, na 10-tunová auta, ale je to tady úplně zbytečné. Protože proč je to zbytečné? Tato cesta vedla původně k hradu nejspíše, za mnou tam tím směrem
ještě byla část hradu a ta cesta je tady zbytečná z toho důvodu pro tento most, že tady nikdy žádný obchvat nebude. Jo, já teďka už natáčím na tom druhém bílém mobilu a nemůžu se dívat přímo do kamery. To by bylo úplně vážně všechno. Doufám, že se vám tento můj den líbil. Takže by to bylo pro mě k ničemu. Potkal jsem dva sousedy a v tomto projektu nesmí být nikdo kromě mě, protože by museli podepsat, že s tím souhlasí. Jdeme se teda podívat na ty historické věci. To se sem blbě, hodně blbě leze. A s těma majima vejšlapama do města. Jo. To není moc dobrý. Nevím, to není nějak co pověsit tady. No, snad to vydrží tenhle ten strom. Malej. Já nevím, tam, že se trefím. Jestli mi spadne telefon. To šikovně naštěvalo. Jo, to bude dobrý. Když se vzdálím, měl jsem si batoh, kdyby pršelo, protože se zatáhlo počasí. Zatáhlo počasí, to je... Takže, batoh. Vzal jsem si i deštník, který je trošku rozbitý, ale funkční. Ochrání mě mikinu, protože foukal vítr, abych nenastyt na páteř. To doporučuji třeba mít aspoň okolo pasu.